konec postkomunismu od Borise Budena, hlavně teda první třetina té knížky, která se zabývá tím, jakým způsobem byl vlastně fenomén postkomunismu konstruovaný a co to bylo za dobu, jejíž motto bylo dohnat Západ. Veronika Bendová, Nonstop Eufrat, Jana Šrámková Zázemí a Ivana Mišková Nícení. Klasická skladba Dagmar Urbánkové, která se jmenuje Otec seče trávu. A řekl bych, že to je velkolepá velebáseň na smrt otce. Antologie poezie druhé generace undergroundu. Chci říct, že to je kniha, která zdaleka neobsahuje jenom poezii, ale obrovské množství výtvarné přílohy, fotografií a fotek, které jsou nejen jakoby fotek obrazů, ale fotek dobový. Věc, kterou vydala Guerilla Records pod taktovkou vynikajícího Drápala. A je to věc, která je z roku někdy 79-80, ale je prostě naprosto úžasná, abych to shrnul. V té knize jsou texty kapely DG307 a jejich tady frontmana Pavla Zajíčka. Korespondence Ingeborg Bachmannové a Paula Selana. To je nejen korespondence, to je literární dílo, které se osvědčilo během těch let jako literární kvalitní prostor, kde se zachytil vývoj vztahu mezi dvěma intelektuály, vývoj dvou lidí, kteří jsou ušpinění a nasyceni vším, co se prostě stalo v tom 20. století a oni si s tím neví rady celý život. Není snadné zodpovědět tvé otázky, chci se ale pokusit a to rovnou. Pro mě asi úplně největší událost za tenhle rok byla Úloža od Ivana Martina Jirouse jako určitý završení, nebo vlastně první posmrtná sbírka tohohle autora, určitý završení toho, co on obecně v těch posledních knihách nastavil, nějakou takovou jakoby citlivou osobní rovinu. Další věc pro mě byla skutečná událost od Emila Hakla, což si myslím, že opravdu pro mě osobně rozvířilo nějaký vody a znamenalo to určitý přelom i v Haklově díle, nějaký krok do neznáma trochu. Past na Brigitu od Jakuba Řeháka, což pro mě bylo úplný zjevení a myslím si, že vůbec není na škodu to zmiňovat znova a znova, i když to dostalo Magnézii literu, tak to je prostě něco za poslední roky pro mě úplně nevídanýho, nějaký objev úplně novýho jazyka. Já bych chtěl doporučit knížku Chraplavé korály od Romana Špuka. Ta knížka vlastně popisuje jeho lásku k Šumavě, jeho vylíčení toho, jak jde někdy kolem půlnoci na bubín, protože tam zrovna je nějaká oblačnost, kterou chce vidět a kolem je metr sněhu a on tam málem nedojde, tak to stojí za to. První, respektive třetí knížka, kterou chci za letošek doporučit, je od Jeffreyho Eugenie Deese, Američana, který vyhrál Pulitzerovu cenu. Jmenuje se Sebevraždy panen, možná, že už tu knížku znáte v té filmové podobě. Je strašně těžké se do těch postav cítit, jenomže přesně o tom ta knížka podle mě je. O tom, jak těžký je někdy pochopit lidi, kteří jsou ti třeba blízký. Já doporučuji knížku Jany Šrámkové, mám v ruce její první novelu Hruška dotyr, protože knížku, kterou doporučuji a jmenuje se Zázemí, je vyprodaná. Jana Šrámková v Zázemí hledá domov. Hledá tam klíč k dospělosti a co to vlastně dospělost je a jak je možné, že i matka dětí se může cítit nedospělá. Dál tady mám Emila Hakla, kterýho čtu vždycky strašně rád a je to můj úplně nejoblíbenější český prozaik. Současná knížka se současným tématem je taky knížka Veroniky Bendové, jmenuje se Nonstop Eufrat. Má to skvělý děj, skvělý téma, aktuální. Myslím si, že spousta lidí bude překvapeno, protože když si přečte anotaci, že to je o knězi, který se rozhodl opustit kvůli lásce své kněžské povolání, bude mít různé předsudky, ale nakonec bude sám překvapen, na které straně argumentační barikády bude stát. Už teďka z jistotou můžu říct, že nic tak dobrýho z prozy jsem nečet a nejenom asi letos, ale hodně dlouhou dobu. Román Jonathana Franzena, který se v Americe těší stejně velký popularitě jako třeba už zmíněný Eugenie Deese. Mně připadá dost podobný Anně Karenině třeba, ale ten román nemohl vzniknout jindy než teď v 21. století. Takže pokud budete třeba unavení z Eugenie Deese a z toho, jak těžko se vžívá do postav, tak tady z té postavy nebudete schopni vylíst.